Jsem moc ráda, že tady ve studiu dnes můžu mít člověka, který převyšuje většinu českých herců. Romana Zacha, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ráda se stalo, pojďme na ty aktuální věci. Jak vynesete všechna ta protikovidová opatření? Jaké je to pro herce, když nemůže hrát? Jaký to je pro herce, když nemůže hrát? No, asi jako pro každého, kdo nemůže pracovat, nemůže provozovat nějakou činnost, kterou si zvolil, která ho živí a baví, Uh, myslím, že to není jenom jako o jako samozřejmě my máme to štěstí, že nemusíme, já nevím, ne, já nemám žádný zaměstnance, platím sám na sebe, jako. uh, jste to zmínila před vysíláním, že herci jsou nepraktický, že se nenašetřej, uh, to si nemyslím, že to třeba herce má, ani i když já spadám do té kategorie, já si prostě nenašetřuju a jedu úplně tak nadřej, hmm. takže jako představa, že... Že by se netočelo, že by se zavřelo i to je pro mě jako frustrující, musím říct, ale kolem toho divadla, když se třeba bavíme o něm, tak tam se pohybuje strašně moc složek, jako třeba přesně ty kostymerky, e, maskerky, nebo maskéři, to je jedno, hmm. zvukaři a ty si myslím, že ty herci mají třeba často, často i ne, ale že mají tu činnost, která nebyla zakázaná jako to natáčení, dejme tomu. Hmm. No a tyhle ty profese prostě nic jako nemají, já si to nedokážu vlastně představit a je pravda, že my jsme vlastně v podstatě odejara uh, přestěhovaný uh, na naší faře, na, na varáku, na, na chalupě. No a já vždycky tyhle černé myšlenky, když mě tak jako zližnu, tak uh, se snažím... Uh, implicitně vměstnat do nějaké činnosti. Takže já, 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 tam rekonstruju chalupu v podstatě. Hmm. Děti mě vyhánějí už z pokojíčku, že už tam nic nechtějí. <laughs> že už jsem jim všechno zboural a postavil tu novou zeď. Naštukoval tohle. Vymaloval celý bar. Ať už pro boha A vy se realizujete aspoň A já se realizuju rukou, tak, no a budu, že přesně, tě. já se přijedu, začnu přemýšlet, jak dlouho eh, co zase potrvá a už, už mám zase v ruce jako špachtly a a něco a už míchám maltu a nikam to chci házet prostě a, a když nemůžu na nikoho, tak aspoň na ten barák, no a teď se trochu bojím, že je tam všechno hotové, jestli to bude trvat, tak začnu znovu, nebo já nevím. Budete stavět kůlničku nebo tak nic. To tam všechno je, to všechno je. Ale <laughs> Další jak, takže, takže, takže no, takže, nebo barák postavím nový, takže mm. jako takhle, no, že mě to jako strašně vadí, protože jsme si zvolili hodně něco a ukázali na nás, jako na, na, na ty, kteří eh, jsou v tom rizikovém prostředí a jsme jako přenašiči a my nemůžeme vykonávat už docela dlouho tu činnost. Budem zase jako, tomu, jako zastupce toho divadla a těch činností je samozřejmě moc a, a na některý prostě neukázali a přijde mi jako nespravedlivý, protože už to trvá moc dlouho no. a pro někoho to může být existenciálně jako strašně zásadní. Nehledě na to, jaká musí panovat doma atmosféra a, hmm. a ty jako, a nevím, hádky a věci okolo, protože prostě vím z mýho okolí, že je to frustrující hodně je. No. A hmm. to není vidět, To je to, že na tom nejhorší. No. Trvá to všechno dlouho a nikdo neví, jak dlouho to ještě trvat bude. Jak nesete to, že se vlastně nedá plánovat, že nevíte, kdy bude jaké představení, jestli vůbec bude, jestli bude nějaké natáčení? Takovou tu nejistotu. No, jako, vůbec to, jako moje profese to je, je šíleně nenaplánovatelné. Jako vy hmm. víte, co budete dělat uh, za tři měsíce, ale pak se zroutí natáčení se zruší a máte tam, jako neplánovaně volno. Hmm. Uh, plánujete si prázdniny uh, teď a s rodinou a pak tam přistane nějaký zajímavé natáčení a vy, vy to s rodinou řešíte a pa, pak poháráte se. A jdete do toho, nebo se na to natáčení vyplnete a přitom je to něco, co vás jako zajímá. Ale tohle je vlastně jako, nevím, jako stejný, pardon, já, já chci furt věřit, že to jako bude, já, já teď mám prosinec, to je samozřejmě jako zrušený, teď jako leden, furt tam mám ty termíny a chci věřit, že prostě budou jako. Hmm. Takže jako spíš taková optimistická hlava mě pomáhá, když doufám, že ten leden prostě nezruší. No. Hlavně na jaře při té první vlně se hodně mluvilo o tom, že když tady jsme doma, že můžeme jít do sebe a přemýšlet a třeba se i změnit, tak uh, měl jste na takovéhle věci čas a náladu, anebo vůbec ne? Jo, právě díky tomu, že, jsme, že máme ten barák a nikdy jsme vlastně netrávili ten čas takhle jako spolu intenzivně a takhle dlouho. Zažili jsme tam to jaro, Uh, viděli jsme v přímém přenosu, co se děje s těma stromama, s tou přírodou. a hmm. A jsme se tak jako spojili s těma dětmi, protože jsme chodili do lesa, jako jsme dělali dřevo s Prokopem, s mým synem. Se jsme se zase jako učili, chodili jsme nějaký procházky. Bylo to vlastně jako hodně semknutý a musím říct, že díky tomu, co bylo, uh, myslím, že bychom to nikdy nezažili, že už ty děti tak dospívají, uh, te 15 a 12 let. Hmm. A že už zase cítím, jak jsme teď přestěhovaní v Praze, že už se tak zase odcizujeme, protože je tady strašně těch činností a jak tam těch činností tak máte, máte tam jenom ty sousedy a nějaký ty běžný rituály, u kterých musíte být dohromady, tak ty byly strašně dobrý, to mě jako ohromně bavilo a vlastně musím říct, že nám to jako všem chybí, když jsme tady, tak zase jako kompletně celá rodina si říkám, že, chcem, že se zase těším na tu chalupu, aby jsme tam byli. Takže tady, ta, tady to se nějak rodinný, bylo strašně, a je strašně dobrý. Na, strašně nám to vlastně, neříkám, že to bylo špatný, to ne, a, a, ale jako pomohlo a jako semklo, zase jsme si jako umíme povídat, dělali jsme ty činnosti spolu, nebylo to tak oddělený, byli jsme prostě spolu a bylo nám dobře, takže to bylo skvělý, no. Mm. Vypráví Roman My jsme se tady před chvílí s Románem Zachem povídali o tom, jaké to je, když vlastně nemůže dělat to, co se vybral svou hereckou profesi. Říkám si, že možná je to chvíle, kdy si můžete říct, jestli vás to opravdu tak moc baví, jestli jste si dobře vybral, anebo jste si díky tomu řekl, já bych bez toho vlastně i vydržel. No, to je zajímavá otázka. Uh, uh, jsou ty činnosti, co tam dělám, prostě jako ta, ta stavařina, kterou já jsem jako vystudoval, která mě nějak baví, jako věci, které bych, na který bych si někoho najmul, protože mě to trvá dlouho, udělám tam bordel, jako myslím tím jako zdění a tak dále. Elektřina, ale tak prostě mě to začíná jako bavit a tak si říkám, prostě jsou ty profese, který jako vydržej, prostě to tady jako, i když to někdo zamkne, jak někomu vypne elektřina, tam prostě přijedete, musíte, nebo jenom něco, někomu něco spadne, toho zedníka zavoláte jako sousedsky a on vám pomůže, má malý spokoju, prostě krásný jako řemesla, když jako špinavý, dejme tomu, ale uh, u toho si uvědomuji, že prostě to jako nezaniká, že to umění, je to prostě vachrlatý. Ty Lidi ještě v rámci těch všech opatření, které se pořád mění, tak myslím, že určitě existuje skupina lidí, velká skupina lidí, kteří si myslí, že prostě my jakože nejsme potřeba nebo vůbec, obecně umění, že se bez toho dá žít. Jo. Což myslím, jako přesně pohádka slun na zlato, a já myslím, že se nikdo nedokáže představit, že neuslyší z rádia jako slovo a pak hudbu, že nevidí hmm. něco pěkného prostě, že, že prostě se zbázní. Já myslím, že by to tak bylo, že, hmm. že by to, že člověk dokáže přežít bez vody a bez jídla, ale bez toho každodenního umění, kterého je tolik kniha prostě, i ta televize. Ale je pravda, že na to prostě myslím, že co to je jako za profesi, kterou mi takhle někdo odtřih a ona je nejistá, i když to jako funguje, prostě to herectví tak je, čekáte, jestli něco přijde, ne no ale tohle je vlastně jako šílený jako tyhle, tyhle stavy, kdy jste tam v těch jako mlhách, v těch sudetech na, na té chalupě a tam jako stavíte, něco, něco před váma roste, něco vám padá zase a myslíte na to, že prostě pro někoho je to zbytečný, a jako vlastně život jde dál jo? A už jako rok a nikomu to vlastně jako nechybí. Já, já musím říct, že mě jako na jaře vůbec nechybilo to živadlo, jako já byl úplně šťastný, že jsme tam byli na, na té chalupě. Teď už mi to chybí jako velmi, protože to jako potřeba, potřebu já jít do, hm, do té jako galerie, potřebuji vidět hezké věci, potřebuji se nechat inspirovat, potřebuji se nakopnout jako něčím prostě hezkým, zvláště když venku, my máme jako mám pocit speciálně, nebo to je možná psychologicky, že nemáme barvy tady v té uh, na tom podzimu, jako když, když je, ve tři hodiny už je, jak mám pocit, že je deset večer? <s les> a kouknu z okna, ty dneska svítí, jako, takže barvy vidím, ale když mi svítí, je taky mlávo, tak mám pocit, že jsou jako tři odstíny barev a ty, já bych chtěl něco hezkého. A mě prostě lidi zavřeli, někdo zavřel tu možnost prostě jako, jít někam ven, sdílet nějaký jako zážitek ně, ně, někoho člověka, který prostě ty barvy vidí a umí je namalovat, jako, krásně, umí vyprávět příběh, prostě vidět nějakou hezkou scenografii, nějakou, nějaký pěkný koncert, jako, abych, tu, abych, ty barvy dostal aspoň jako dovnitř a s tím to znemožněno, tak už se cítím jako frustrovaný. Proto se zase klikou vracím, jako jestli to bude trvat, tak nevím, budu, budu, budu bourám barák a postavím ho znova, <laughs> nebo, nebo nevím, prostě. A pravda je, že tam ještě jako víc používám ty barvy, to je taky vlastně, jak je tam nevidím, tak uh, jsem maloval tu ten celou chalupu. A No, a z té bílých jsme přišli do takových hezkých barev. Aby bylo veselé. No, aby uhum. bylo, no, aby tak jako, vlastně teď mě tak napadá, že vlastně to s tím možná souvisí, hmm. protože to nevidím kolem sebe, tak je chci mít jako aspoň v tom, v tom, svém jako, v tom svém místě. Mimochodem, když teď odmyslíme koronavirus, tak měl jste někdy období, kdy jste chtěl třeba seknout s herectvím a měl jste toho plné zuby a... Chtěl dělat něco úplně jiného. To se děje furt. To se fakt jako děje furt. To je, můj syn, jako Prokop, se dostal na konzervatoř hmm. a jsou ty věci nezdělitelný, kdy jsem jako viděl, nebo vidím, že to dělá dlouho a nešlo nevyrůstat, třeba moje žena kostýmní jako výtvarnice, tak jako nevyrůstat mimo divadlo, prostě byli u toho, chodí na kroužky, je šikovnej, ale vlastně tohle jako sdělení je jako vlastně složitý. Protože... Chtěl jste, aby tam šel? No, to je jako právo, no, no, že eh, jim to přeju, protože eh, bude dělat to, co má rád, jako já to taky mám strašně rád, ale jsou tak nejistý ty ty, ty, ty časy, prostě půl roku, hmm. rok, kdy eh, nemáte nic, jako fakt jako nic. Hmm. A já vím, že samozřejmě nemůžu říct, jak běž dělat někam, no to jako vlastně, vlastně jako taky nejde, jo, že teďkom třeba já chodím někam vypomáhat, ale já si nemůžu někam zaměstnat, protože mám třeba jako dva dny, mám hmm. jako práci, jako br brigádově ano, ale nemůžu týden někam docházet, protože mám jako v středa a sobota mám nějakou práci, pak mi tam něco přestane jako na pondělí. takže já jsem pevně s nikým nedokážu domluvit, uh, takže nemůžu úplně hned dělat cokoliv jiného. nemůžu si na půl roku se uh, zaměstnat, protože tam přijde zase nějaká práce, třeba, třeba, třeba ne. No takže tohle, tahle nejistota je vlastně jako šílená. A to, co jako vidíte ty, ty lidi, kteří prostě točej, dejme tomu, uh, tak to je taky vlastně jako nějaká skupina lidí. Spoustu lidí třeba jako práci nemá, nebo, nebo je vidíte na té obrazovce, máte pocit, že toče, ale natočený před dvěma lety nebo něco. A teď dva roky prostě jedete jenom divadlo ale v rámci nějakých hypoték uh, se dostáváte někde jako do takových chmurných uh, času, no. jako včetně prostě mě. A čím jsem starší, tím mi to přijde jako vlastně nedůstojnější. Hmm. To je opravdu šílený povolání, jako taková jako, jako v něčem prostituce, jo. Ale to, hmm. to nechci dehonestovat prostitutky vůbec, hmm. ale prostě fakt jako, jako pak se dostanete do toho stavu, říkáte, já fakt čekám, těma. já fakt jako sedím a si mě nevšimná, znamená to co, tak jsem prostě jako blbej, nebo jsem, kde jsem udělal chybu, proč tady ten, jako jo, já ne. A pak se to zase zhoupne, v momentě, zvláštní je, nebo možná, tak si tak pomáhám, nebo pomáháme, že to má spousta lidí, že v momentě, jak se na to vyprdnete, tak to nejenom jako vykašlete se na to, jak si uvolníte, tak to přijde, tak ta práce nějaká jako tam je, jo. No takže takhle, takže jako jsem třeba o jako něm, aby, aby, když jsem se uklidnil, protože jsem ho viděl v jednom představení a tam mi přišel jako specifický, protože mám pocit u toho herectví, že, že mám na má tebe nějak zajímavý, a ne, že umíte jako, jako hezky mluvit a dejme tomu jenom hezky, hezky hrát, ale že máte nějaký, jako, dejme tomu jiný, jako výrazný, prostě specif, specifický. Ono to toho... možná dneska už opravdu nestačí jenom hezky mluvit, no, hezky, no, no, hezky vypadat. No, mám pocit, že to stačí ještě furt někde. Ale on to má, udělal jsem to, že, že specifický je, hm. tak jsem se jako uklidnil. Ale to je věc, kterou mu nedokážete jako předat. To, že... To, že jako, jako nemám chuť se svěřovat, nevím, někdy, kdy, když byly tyhle jako divní jako doby, kdy jsem prostě fakt neměla hlavu mi šortovalo, co zaplatím tohle a z toho tohle. A on jenom jako mohl vnímat, nevím, že mám, že mi je blbě, nebo něco. A já, jako nechci předávat 15 letým bukovy hele, to je, že, že jsem jako, jako na tom špatně a že to je to tahle profese, to se mu může stát. Když myslím, že už to jako, samozřejmě jako cítí, jako, známe hodně lidí z tohle prostředí. Takže uh, si to projde určitě taky. No. To myslím, že každý herec uh, to zná. No. Jak jste říkal před chvílí, tak váš sen vyrůstal obklopen divadlem, uměním. Vy jste to měl ale vlastně úplně jinak. A <laughs> i proto jste si našel vlastně tu cestu k divadlu až a později Vy jste původně studoval stavařinu, je to hmm. tak? Je to tak. Co vás na to lákal? Na stavařině? Hmm. Já úplně, musím říct, obdivuju děti, které v té osmice, devítce teď, se rozhodnou a vědějí, co chtějí dělat. Hmm. Já jsem nevěděl, co chci dělat. Můj, můj táta pracoval ve stavební firmě. A... A, tak jsem řekl, že chci dělat stavařinu a jezdit <laughs> uh, možná mixem nebo jeřábem. A protože pracoval u, u vodohospodářských staveb, tak jsem si vybral ob, obor vodohospodář. Já jsem byl úplně jako čistě nevěděl, co mám prostě speedovat. A... Kde se potom objevilo to, že to bude to divadlo, že půjdete na Damu a půjdete tam dokonce na podruhé, protože prostě chcete? No, to nevím. Prostě nevím. My uh, jsme tam psali takový, uh, takový časopis studentský, literouš, tak jako, když hledám, vždycky, když jsem měl nějaký rozhovor, kde se to vzalo, tak jsem si to furt někdo jako snažil najít, tak říkám, tak možná tohle, že jsme do něj psali a mě jako vlastně pak to, uh, to slovo a nevím, že jsem tam psal i poezii, tak mě to vlastně nějak tak smělo, že možná bych nechtěl se s tím stavařině věnovat, nechtěl bych možná, už jsem moc učit ty, tu fyziku a chmy a tak jsem začal tak bloudit v těch myšlenkách, no. A ačkoliv jsem nebyl nikdy, mám pocit, tak jako třídní šašek nebo něco. Tak pak nějak přes sestru, která měla znak, kamaráda, který se dostal na damu, jsem se tam, třeba, mě se tam studovalo chemicko-technologickou v Praze už, on je starší, e, tak při jedné návštěvě Prahy jsem se byl podívat na té škole, no a tam jsem viděl prostě holky v batikovaných tričkách, bosí, se který sedí na schodech a zpívají si, někdo hraje na kytaru. Já jsem říkal, že jsem úplně jako, jako, nějaký světě, že tohle nemůže být vysoká škola, to je blázinec. A pak jsem si říkal, že to je vysoká škola. A řekl jsem tohle já chci, já chci taky takhle. Chtěl jste do toho blázince. No, chci do toho blázince, <laughs> chtěl jsem si dát boty, jak může někdo jít na nějakou školu, nemá boty. A, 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 no, nebo no, prostě jako fakt mi přišlo jako nějaký, jak, jak, tábor, nějaký bláznů a ta atmosféra mě tak jako nadchla, že jsem prostě přišel domů, e, absolutně jsem jako překopal knihovnu, e, začal jsem, půjčil jsem si, e, půjčil jsem si, zařídil jsem si e, do knihovny vstupy a začal jsem číst úplně všechno blázně, pátý přes 9. Začal jsem se tomu věnovat prostě, začal jsem chodit do divadla, začal jsem se připravovat, ten první rok jsem se nedostal, no prostě jsem, jako to, nastartoval jsem motorku, nejdřív takového fichtla, a tu jsem pak vytunil do takový, myslím, do takového takový, pěti a to už byla nastartovaná a prostě jsem byl rozhodnutý, že tam s, s tou mašinou jako do těch dveří jako vědu. A myslím, jako fichtla, že jsem fakt nic nevěděl a pak ta pětistovka, že už jsem měl nějaký jako už zdání. O, o, nevím, literatuře, o, o nějaký, jako o, o divadle. Jako, že jsem si už nějaký přehled za ty dva roky udělal. Tam jsem jako, samostudium studium bylo jako a strašně rychlý a intenzivní. Kdy vám do života vstoupila hudba? Protože já přiznám se, že jsem to sama ani netušila, že vy skládáte pro divadlo, pro film. To je, pámu za to. Tak my jsme na na té střední škole uh, s kamarádami jezdili na, na Vandry, jsme měli rádi, jezdili jsme je, Českosaský, Švýcarsko máme prolezlý a jsme hráli na kytary. To je moje taková jsem samouk, vlastně v podstatě jako ve všem. Táta dřív hrál, on mi pořád chtěl a jsem mu učil, by mi, by mi učil, učil hrát, tak by mi naučil tři akordy D, G, A. No a já pak jsem si začal sám jako skládat nějaký jako písničky. První byla o mojí sestře Šárka a všem jsem jí zpíval, asi rok jsem s tím vydržel s tímhle repertoárem. Koncert na pět minut. A se vždycky plakala, že to je strašně hezký. Tím mě brzdila, protože kdyby mi řekla, že to je jako obyčejný, tak už třeba složím druhou, ale já jsem si vězi stačil No a takže to byla kytara tady a já, já jsem se vždycky učil podle kazetáku, že písnička přesně vybrnká, vybrnka, takže já jsem se jako zdokonal na tu kytaru relativně jako dobře. A potom skočím, takže, takže tam byla jenom na kytara a láska k té hudbě, dejme tomu. A potom e, první vlastně nabídka, když jsem byl, e, když jsem byl v v studiu v nad Lebem, tak od Jirky pokorného režiséra zkoušel představení Taťka střílí góly, které sám napsal. A on tam, myslím, byl oslovený nějaký skladatel, který nemohl. A věděl, že já tam tak jako brnkám. A říkal, si bych jako nenapsal nějaký takový jako country, trošku pokřivený jako písničky trošku. A nevím, se to zní srozumitelně, no, prostě hmm. country, ale lehce to hozený, jako je, trošku divný. Hmm. Je, že je plně, a tak jsme tam založili hned spontánně kapelu Happy. A udělal jsem asi 8 písniček a pak už to jako spádově jako jelo. Tak jako, jsme dokonce s kapelou Happy měli koncert potom. <laughs> jsme si dva koncerty. <laughs> a už nás nikdo nechtěl. Takže si pořád skládáte v noci. Pořád skládám v noci. To je, to je ten čas, když kdy ty děti uh, jako vzpějí. Vy to víte taky, že asi. Taky <laughs> pracují v noci, ano? <laughs> taky pracujete v noci. Já mám dvě děti. Uh, vy máte čtyři děti. <laughs> <laughs> tak to než usne takhle postupně. Uh, no, takže na, na to čekám jako na smilování přesně, že jo? A pak je to ticho. To je perfektní. No a uh, nikde se už nikdo nepohybuje. Zavřu se svíčku, lampičku a, no a zavřu se do toho světa svého barevného. Takže pořád ta noc je jako nejlepší. Já to neumím, já to neumím jako vošulit, že by, asi bych to taky uměl přes ten den, ale mám pocit nějak, že mě třeba ty děti potřebují, že jim můžu pomoct, tak jako jsem rodiny, nebo že mám jako pomoc uvařit, nebo že uvařím. A vlastně tohle nechci zanedbávat. Já mám furt, takže, takže, se trápím a spím pak jako dvě hodiny denně. Já nevím, jestli to máte tak, já myslím, že to je díky, tak, podobně. Tak, Přesně. Takže bych si řekl, hele, teď tři dny uh, mě nechte, nechte mě tady v pracovně a stavíte se jako sami. Já to neumím. Přeslyším je tam a hmm. už tam běžím. Nechceš něco pomoct, nechce to něco udělat. Takže musím, já musím počkat, než usnu. A to je, bohužel, na to jsem byl vždycky slabý, že jsem vždycky obdivoval ty rodiny, a te, v 9 hodin ty děti spí. <klas> to je <klas> mýtus. <klas> to je mýtus, mýtus že, nevím, že jo, že být. jo, te, <klas> z nějakých pohádek. já si taky myslím, že ne. Nikoho takového neznám. Ty, já taky ne. Mě děti v, 11.30, takže a je, ještě když, mám, mám pocit, že ještě když je, jako chcete, aby šli s máte tu práci, tak oni to cítí nějak. To je zákon schválnosti. To je zákon schválnosti, no a najednou koukáte, tam je třeba půl jední a říkáte, tak, to je, no, takže prostě do pěti jste a to už pak se zase, už s tím dnem zase pojí a už se to vstává a už to na tu snídaní. Takže takhle. Já bych ještě chvíli možná se pozdržela u té hudby. Je to jiné hrát ve hře nebo ve filmu, pro, kterou jste, pro který jste složil hudbu, a nebo je to úplně jedno? <laughs> to asi, jako ten film to je, ta, tam, to nevím, to je ta, tam, ta hudba je postprodukční, takže to je něco jiného, ale co se bavíme o tom divadle, tak třeba máme představení obchod na korze, který hrajeme v DUPu a to taky dělal vlastně Jirka Pokorný. A, a tam jsem dělal hudbu, která mám pocit, že se mi jako neskromně, jako, ne, že se mi povedla, to je něco jiného. Jako, že mě, ještě, jako, mám, mám ji rád, ale strašně tam dobře zapadla. Protože ještě Jirka Pokorný má strašný cit a tu hudbu potřebuje a někdy to má tak, že na základě té hudby buduje ten obraz. Jo. Takže když to sedne ještě s tím obrazem, to jsou kompozicí, tak je to vlastně strašně silný a to představení mám extrémně rád. Takže tam spíš, že se tak sám sebou a svojí hudbou nechám tak jako až tak pateticky jako někdy unášet. Jako, že hrajete a teď nevíte, že to přijde nějaký vrchol, tak si na to počkám. Nevím, jestli je to dobře, to myslím, že ani moc ne, ale mi to vlastně jako baví to vnímat, že to, jak to jako funguje a furt tam jdete potom tom představení za tím zvukařem a to zvukař kvrkne, já tady možná by to chtěl jako míň. A, a to jsem na tom ještě třeba dva roky, furt jsem to doupravoval, že jsem prodlužoval. Ale je to vlastně příjemné, protože díky tomu, že tu hudbu dělám jako občas, nevím, jako nevím, tři inscenace ročně, jo, tak, e, tak se na to vnímavější a mm, mám rád jako ty kompozice do, v těch inscenacích, i v těch filmech, vnímám to, kdy, kdo, jak pracuje prostě s nějakýma tématama. Jestli tomu rozumím, poznám jako jestli to někdo rozumí, nebo jestli to tam má jenom pro ilustraci v tom divadle je to jako ohromný, když ten režisér nebo ten celý projekt pracuje třeba s tou atmosférou, jako i světelnou samozřejmě, e, jako tu celou kompozicí, jako výtvarnou, jako včetně kostýmu, scény, světel, hudby a vytváří tu magii. A to je vždycky jako skvělý, když to tam je, je jenom jako předělová, dejme tomu hudba, a když pak vidím nějakou jako instanci, tak jsem jako nadšený. Což třeba zrovna tady ta, jako vlastně je, no, ten obchod. Četla jsem nedávno nějaký rozhovor už starší s vámi, a vy jste si tam povídali s tím dotyčným o práci režiséra, s herci, jak jsou různé způsoby. Já jsem si tak říkala, jaké to je být vlastně tak trochu nástrojem toho režiséra. Umíte, Až upoza... no, Až umíte upozadit Týma, no. svoje ego a být opravdu jenom takovým tím kolečkem v tom soukolí. Neskončím a nebo, se už se to, nebo už se to ve vás pere? Právě se to, právě se to vždycky. je jako tam, jako je, musíte ho prostě jako potlumit. Jako, když když jako víte, že divadlo prostě nemá být jako demokracie, já to takhle zjednodušuju vždycky do mm. formulace, protože tam to třetí oko je potřeba jako někoho, kdo se na, na to dívá a sleduje ten celý příběh, jestli to jako nějak vychází, režisér, dramaturg. Ale často se prostě stává, že do něčeho jdete, protože ten projekt vám přijde strašně zajímavý. Je strašně zajímavý lidi, hezký téma. A pak se prostě někde během té cesty, to zkoušení se stává, že se to někam jako odjíždí a říká, proč to tam. A tady najednou musíte s tím egem začít pracovat prostě jako nenápadně to dejme tomu jako vzdělit, protože ta ješitnost bývá na obou stranách, anebo nebo záleží, jak moc se znáte s tím jako člověkem, že někomu to vůbec nevadí jako to říct, ale samozřejmě musíte to brát tak, že to jenom jako můžete, že všechno, můžete udělat, je to říct a kdyby tomu snažit se přesvědčit, nebo snažit toho dotyčného přesvědčit, že třeba jestli by bylo lepší tahle jiná možnost. Takže občas se to stává. Já jsem měl štěstí, že jsem dělal hodně s hodně režisérama, který jako slyšeli na nás, jako divadlo komedie byla hodně, jako vlastně tam ten koncept byl jako uh, o těch osobnostech a i to hrní studio pustí. Ale prostě jsou projekty, kde stojíte na začátku, někde máte nějakou představu a na konci jste úplně jako, máte pocit v něm příběhu a ještě vám jako během dvou měsíců uh, zkoušení docela intenzivního, toho čekání na, na, na tu noc, až ty děti usnou a vy pracujete nějak na, na, na té roli, na tom textu a věnujete se tomu, tak pak prostě skončí a on tam přijde za vámi a říká, tak to je ono jako kvůli tomu jste dva měsíce, nebo si dva měsíce byl hmm. takhle nemo to je mi líto, ale moc to nevyšlo, ale jste jako, to je jako strašný. Neloducho takhle, pf, ta, ta, stěna, kterou jsem postavil, spadne a vy máte pocit, že víte, protože jako každý hry má samozřejmě pocit, že ví, kde ta se stala chyba, že jo? A začíná, no tak já vím přesně, kdyby tam nebylo toho, kdyby jsme tenkrát neudělali tohle, tohle. Je to tolik složek v, v tom divadle, tolik složek, na kterých záleží, aby třeba instance dopadla dobře. Je to sám neovlivníte a musíte prostě někdy sám jako sebe upozadit. Ale mám pocit, jako, že to taky není dobrý jako zdávat, že, že už jsem dělal inscenaci, kde, to je... lidi s tím nemají jako problém, kdy prostě se jakoby aranžuje. Jo? Já to jsem zažil jednou, nebudu to jako jmenovat, ale to, že byly čtené zkoušky, asi pět, a pak se šlo na jeviště, a normálně si jako ty, takže ty půjdeš takhle zprava, ty přijdeš zleva, a pak takhle se otočíte a jdete. Opravdu se takhle pracuje. Hmm. Jsem to nikdy nezažil. Jako to, vždycky to je jako, vždycky jsem zažil ty práce, to je na, vás, to vzniká, to mění. Já mám, jako, já mám, tendenci, a to zatím jako vychází, že prostě druhý den to zkusíte prostě jinak. Jako, že si jako nefi, do, že v, domluvíme se, že od určitého času se třeba, kdyby tomu fixovat nějak bude, ale že ta, to divadlo je živý. Takže prostě je zle, jestli přijdu zleva nebo zprava, Jestli na ně budu křičet nebo nebudu, nebo jestli ho předkladám je ze zadu, to mně přijde, že je právě ten organismus, který má být. Takže když je ten režisér a baví ho to, tak mě baví hledat a přijít druhý den s nějakým jiným nápadem, úplně s jiným. Ale prostě jsou jako lidi a herci a divadla a soubory a projekty, kde se to takhle nedělá. Prostě kde ty herci, jsem dokonce zažil tady s americkým režisérem, který. To je, to je jako americká práce, nejsi kak, to je jako skvělý, jo, ale že ty taky přesně, ty pracují na té roli a furt hledají. A on mi bylo, že tady, jak jako zkouší, tak má problém, že jsou přesně ty dva, dva druhy jako herců, ale že většina těch herců jsou zvyklá právě na to, že je vede ten režisér, mm. jako, že jim fakt říká, vědí, kde, přesně mají, kde mají být mm. a co mají vlastně jako udělat. Ty, jako, a ten vtip jim jako vymyslej, tady se bárdy schováš a vůbec neumějí jako by pracovat jako by sami s tím, jo. Napadlo vás někdy sám se chopit režie nebo třeba napsat autorské představení? No, jako napadá mě to jako často. myslím, jako já jsem občas něco dělal v ústí, pak v komedii jsem dělal takový musí, takový hudebně poetické večer básně, který jsem, nap, jsem, napsal, s Luzkou Francou a hudbu, co jsem nám dělal. Tak vlastně, a tak moje žena Andrea Králová tam dělala vlastně scénu a kostýmy, tak vlastně tímhle směrem se tak ubírá ta moje cesta. Dokonce mě mrzí, že vlastně i týdlen z tohle času jsem vlastně moc nevyužil. Já zase ještě ten můj problém je, že já nejlí pracuji v presu. Prostě vlastně, když, je, když mám čas, tak je to tak, prostě tak, tak ta vím, Jako. A, ale ten pres mě pomáhá v tom, abych tu, abych tu hlavu uh, zapojil a něco si jako vymyslel. No. A něco psal, že já mám jako něco zase A asi bych se ubral ne klasickou jako reží, ale jako tím dokonce e, chystáme tady ještě s kamarádkou, choreografkou i taneční který bych měl režidovat, napsat tomu hudbu. To už děláme asi jako rok a půl. E, to už je napsaný, tak třeba to dopadne. Jakoby ten, tenhle směr hmm. takovýho jako hudba, slo, hudba slovo, jako a ta, ta, ta jako scénografie. Prostě. Takže tohle to je teď meta, ke které míříte nebo máte ještě nějaký jiný velký hercký sen, jak se tak říká? Nemám mám herecký sny. <laughs> ne, jako, jako herecký sen je e, mít jako hezkou práci a jako, nebo hezký úkoly jako před sebou, ale konkrétně to jako není. Jsou to takový malý otazníky, který nechci zakřiknout. E, doufám, že třeba by mohli dopadnout. No a pak to je ta to je ta hudba, to solitární zaměstnání, to mě jako baví, takže když přijde zase nějaká třeba hezká nabídka, když nepřijde jak třeba ten, jako tyhle dva projekty, kde bych mohl zase se zavírat a, a psát, protože to děláte sám a je, mě je strašně dobře, když něco někoho hezkého a když prostě tvoříte a komponujete tu muziku, to miluju prostě. Hostem pořadu až na byl herec a také hudebník, skladatel v romanzách. Díky <laughs> moc za to. Mějte je, se krásně. Dvě, dvě, na shledanou. Na Děkuji za pozvání.